Zdravíčko přátelé, vás vítám u mého dalšího Potter víkendu. Myslím, že vás hned zaujal tady tento kolos, který tu mám připravený. A není divu, že to nejde rozhodně přehlídnout. No, než se na tady tuhle nádheru a vše kolem ní vrhneme, tak mě nezapomeňte se na mém Instagramu a zanechat tady odběr a zvoneček a nějaký milý komentář. No a jdeme na to. K tady tomuhle mám takovou drobnou historku. Co se týče tady toho Bradavického hradu, tak už jsem ho chtěla kdysi do videa koupit. Nejlevněji se dá najít asi za 1800. Kdysi jsem na to narazila za těch 1800 a fakt jsem jako přemýšlela, že bych si ho za ty peníze koupila právě do tohohle videa, do Potter víkendu. Ale jako fakt to dost bolelo, protože přece jen já už si s tím tak jako nevyhraju. Mám tady tyto věci většinou fakt jenom na ozdobu, na výstavku a právě do tady těchto videí. Tak jsem si to fakt jako rozmyslela, protože jsem si nebyla úplně jistá, jestli by to obecně do videa bylo dostatečně zajímavé. Od té doby uběhlo asi půl roku, hádám. A narazila jsem před pár dny na tady tyto krabičky, které vlastně mají být takové DLCčko k tady tomuhle hradu. Já nevím, jak líp to prostě nazvat. Jak můžete vidět, tak tady ten hrad tady má dvě díry a to je právě na tady tohle. No a jak už jsem teda říkala, tak tady tento hrad jsem neměla a říkala jsem si, že koupím do videa aspoň tady tyto dvě části, protože jsou moc hezký a můžu být úplně v klidu samostatně, nějak to neovlivňuje to, že nemám ten hrad. No ale, projížděla jsem Vinted a jedna paní tady tento hrad prodávala za 320 korun. Za 320 korun! Byl funkční, tak hned jsem objednávala. I když ono asi i kdyby nesvítil, tak za ty 300 je to fakt jako, to nechám jen tak jako v obchodě, když si jdu koupit něco na jídlo. Takže jsem říkala hned, že to prostě musím vzít, že to jinak nejde. Jinak paní už tam na těch fotkách měla, že tam není ta lavice, nějaký to křeslo brumbálovo a ještě nějaký malinký detaily, ale jako jako přežiju, chápete? Za 300. Ještě k tomu oni tam teďka měli poštovní 20 korun přes zásilkovnu, takže jako fakt mi to vyšlo na 340 korun. Tady tohle, chápete to? To je kup jak blázen. No neberte to. Jako bohužel tím pádem jsme se malinko ochudili o unboxing, ale máme tady právě tyto dvě krabice, takže si myslím, že to jako přežijeme. Navíc vlastně původně to ani v tomhle videu být nemělo, když si to tak vezmu. No, jdu to zapnout. Tady, jak stojí Hermiona, tak je tam takový magnet a když na to tu Hermionu nebo jakoukoliv jinou figurku, tak to udělá speciální zvuk a začne to svítit. No a za ní je tlačítkovej erb. No a teď, když ji na to znova postavíme, no je to prostě moc hezký. No a tady je jedna část, která byla už k tomu hradu. Ona má být teda původně položená tady, ale je to přijde takový blbý, že tady vlastně si můžete pak dokoupit další to DLCčko. A teďka se myslím, že prodává Tom na ta nejvyšší potřeby, ale ta se mi zase tolik jako nelíbí a navíc jako stojí 700, jo. Takže toto jsem se rozhodla, že dám sem. A tady jsou pacičky, čímž vlastně to tam zarazíte. Trošku mě mrzí to, že se to nějak nezalupne, že se to nezacvakne a nedrží to napevno. No ale každopádně, když zavřeme tady tento záchůdek a položíme na logo jednu z figurek, tak nám vyletí ufňukaná Uršula. Tady tyhle malé místnůstky mají vždycky nějakou interaktivní blbinku. A já bych se vrhla na tady ty krabice. Nejprve bych vzala asi tady Harryho. Je dost vtipný, že na to, že tam má být takováhle malinká místnostka, tak je ta krabice klasicky obrovská jak kráva. Tada! Ale je to moc hezký. Vypadá to opravdu moc hezky. Pak tu máme ještě nějakou výbavu. Je tady stoleček. Je tu tekuté štěstí. A jako poslední tu máme učebnici lektvarů, která je po princi... Jsou to dělat tak malý? Která je po princi dvojí krve. Teď si vezmeme figurku Harryho a postavíme ho opět na logo. No a teď to zkusíme vložit tady na své místo. Takže to jak i u tady tohle, nezacvakne se to tam, prostě to tam drží jenom
tak na oko. To mi fakt chybí, vážně by se mi líbilo, kdybyste tam zacvaklo a tím pádem, když byste ten hrad přenášeli, což rozhodně budete dělat, tak aby to z toho nevypadávalo. Možná bych prohodila a dala záchůdky sem. Teď jdeme mrknout na učebnu zaklínadel s Hermionou. Tak, tady zamáčkneme levitující pero a rozděláme zbytek vybavení. Jako další tu máme tabuli, pak svícen a knihu. No a teď teda, to mohli tam taky teď nějaký magnetky nebo něco, aby to vždycky nepadalo. Oh, se zachová si zblázni. Tak a mrkneme, co udělá Hermiona. Líbí se mi, že tím, jak je na tom logu ten magnet a postavíte tam tu figurku, takže pak ta figurka tam fakt stojí a furt nepadá, to je celkem dost fajn. Zajímalo by mě, k čemu jsou tady ty háčky? No, vložíme ji na své místo. A ještě se mi teda líbí, že ty postavičky jsou téměř kompletně ohebné. Opravdu mě malinko mrzí, že nemám tu lavici tady a to křeslo, protože je to tady jako opravdu prázdné, ale... Sakra. Ale opravdu za ty prachy, prostě to se dá jako zkousnout. Já jsem si teda jako úplně první z tady těchto věcí před strašně dlouhou dobou koupila tady figurku Snape'a, protože miluju Snape'a. Neměla jsem ho v plánu otevírat, ale když už, tak ho asi otevřu. No ale ten Snape je fakt kouzelný, ten se mi opravdu hrozně líbí. No a postavila bych ho do učebny lektvarů. Mně už pak teda zbývá ještě, co teďka mají, tak Lenka Láskorádová a s Testrálem, která se pak napojí tady úplně nakonec. I když bych ji chtěla, tak nemám v plánu si ji pořizovat tím setem, protože za prvý je moc drahej a za druhý by se mi to nevlezlo už fakt jako na poličku. No a jinak takhle, teda ten hrad vypadá zezadu. Myslím si, že i zezadu vypadá fakt jako krásně. No a co vy na tento hrad říkáte? Pořídili jste si ho nebo pořídili byste si ho? No nic a to bylo teda pro tady tento den všechno. Já doufám, že se vám tady tato část líbila a můžeme se vrhnout na další. V tomhle dni si opět otevřeme magické kapsle. Nebudu to dál protahovat, jdeme na první kapsličku. Tentokrát bych opravdu hodně chtěla profesora Moodyho nebo profesorku Trelawneyovou. První přihrádka, se škrábeme a máme tady zmiozel a bojím se, že tolik zmiozelských postav tam není. Protože my už máme draka a máme profesorku Umbridgeovou a já myslím, že víc zmiozelských tam není. No mrknem na kouzlo a ano, to rozhodně si myslím, že máme. Takže to je, mám pocit, profesorka Umbridgeová. A to je 100% ona. Jdeme teda na druhou kapsličku. První přihrádka. Fuh, dobrý. Máme tam něco, co ještě jsem tuším neměla. A to je Havraspár. Já totiž třeba nevím, v jakékoliv je profesorka Trelawneyová. Takže by to třeba mohla být klidně ona. Jde se na kouzlo. A to tady máme Immobilus. Něco mi to říká, ale nedokážu si to vůbec k nikomu přiřadit. Vytáhneme všechny pitlíčky. Tady ta postavička má teda hodně plochý pitlíčky. V prvním pitlíčku máme Hůlku klasicky. Ježiš, tak to je vyloženě tyčka. Ve druhém máme... Oh, to bude určitě profesorka Trelawneyová. Vypadá to jak nějaká tarotová karta. To by podle mě i sedělo. Je, teď tu máme šálek s podšálkem. Škoda, že vevnitř toho šálku není třeba smrtonož nebo něco takového. To bude tak předposlední. To vypadá zajímavě. Máme tady věšteckou kouli, to vypadá hrozně hezky. No a teď teda postavička. Máme tady teda profesorku Trelawneyovou, jak jsem říkala. Vypadá strašně divně. Připomíná mi úplně postavu z Mumínku. Znáte Mumínky? Já jsem teda na nich vyrůstala a mám z nich noční můry. A prostě reálně tahle postavička by tam mohla být stvárněna. Ale úplně. Vypadá fakt hrozně celkem. Jsem ráda, že mám opět, co ještě nemám. A že vlastně jsem si Trelawneyovou přála a mám ji, i když vypadá teda... Jak vypadá. Tak a jdeme na poslední kapsličku. Jsem hodně zvědavá, co tam budeme mít. Tak jdeme to seškrábnout.
Dobrý. Je tam Nebelvír. To jsme celkem jako na dobré cestě. Kouzlo. Máme tady neplechu ukončenou. Takže tam bude s největší pravděpodobností Harry. Ano, je tam Harry. Co se dá dělat? A to by bylo teda pro tohle videjko všechno. Já doufám, že se vám líbilo, že vás bavilo i pobavilo, že vám zlepšilo náladu. No a já se na vás v každém případě budu těšit zase příště. Mějte se krásně. Vaše Evžu.